Máme za sebou 2 měsíce a já vás vítám u dalšího vyletněného magazínu věnovanému městu Lanškroun. Dobrý den. Toto vydání se bude točit skoro celé kolem školy a událostí se školami v našem městě spojenými. A jaké jsme od minulého vydání zaznamenali ty nejzásadnější události? Podívejte se. Lanškrounské koupaliště a jeho okolí byly dějištěm závodu ze série Gladiator Race. Do bojů o Vavříny se zapojilo 500 účastníků. Zvítězil Miroslav David, v celkovém hodnocení se však nestratili ani Milan a Michal Moravcovi. Na 3poschodové budově Polytechnického centra, která se nachází v areálu základní školy Dobrovského, se stále pracuje. Stavba má být dokončena během letních prázdnin. Studenti gymnázia pořádali i letos 1. května tradiční průvod masek a majálesové oslavy na náměstí Jana Marka Marků. Na pódiu se představili nejen studenti se svými scénkami, ale také taneční či hudební skupiny. Gymnaziální divadelní soubor Škebla oslavil 20 let na Prknech gala večerem. V multifunkčním centru LART mohli diváci shlédnout nejen ukázky starších her, ale také novou inscenaci s názvem Autíčko v podání absolventů gymnázia. V areálu střední školy zemědělské a veterinární se konal 20. ročník Dne školy, během kterého byl pro návštěvníky připravený doprovodný program. Taktéž proběhl 39. ročník jezdeckých závodů Ohliněný pohár Ladislava Novotného. Téměř 100 dětí se v multifunkčním centru LART zúčastnila vědecko-technické soutěže s názvem Mikrotela. Svou vynalézavost porovnávali žáci z prvních i druhých stupňů ve 4 kategoriích. Opravena byla část ulice Krátká poblíž vlakového nádraží a nový povrch dostal i necelý kilometr dlouhý úsek komunikace v oboře. Nyní již řidiči mohou jezdit po obou úsecích bez omezení. K budově střední odborné školy a středního odborného učiliště v Sokolské ulici byl přistaven nový objekt. Zároveň došlo k modernizaci vybavení odborných učeben. 38. ročník běhu do Zámeckého vrchu vyhráli Jindřich Král a Lenka Dušková z českotřebovského Iskarexu. Na trati dlouhé 6300 metrů obhájili prvenství z Loňska. V rámci 49. ročníku cyklistického malého závodu Míru ujeli starší žáci a kadetky 141,6 km. Celkovým vítězem se stal Ondřej Šilhavý z týmu Kovo Praha. Mezi kadetkami zvítězila Anna Růžičková startující za Duklu Praha. Od 28. května do 2. června byla na nádraží přistavena replika legionářského vojenského ešalonu z let 1918 až 1920. Zájemci tak mohli bezplatně nahlédnout do historie. Letošní pokračování festivalu pravečků v Lanškroun mělo nabídnout koncerty 4 orchestrů. Déšť však nakonec dovolil vystoupit pouze 2 kapelám. Na 3poschodové budově Polytechnického centra, která vyrostla u základní školy Dobrovského, čekalo při naší návštěvě koncem dubna dělníky ještě spousta práce. Stavba za necelých 50 milionů korun má být hotová o letních prázdninách. Na stavbě nového centra se začalo v loňském roce, kdy byly zbourány staré dílny a místo nich vyrostla tato 3poschodová budova. Byly tam nějaké problémy se zakládáním, protože je to založeno na pilotech, hlubokých 11 metrů, špatné podloží, no a potom je tam nosný sklet, pak jsou výzdívky. V současné době jsou dosazená všechna okna a radiátory. Přízemí je spojené se stávající školní budovou rampou a první nadzemní patro schody. Ve vzniklém prostoru mezi hlavním schodištěm má být umístěn výtah, který zajistí bezbariérový přístup do všech pater. Celá budova je již zastřešená. To je to ocelový krov, střecha, potom je tam vlastní krov dřevěný, no a krytina je bezasbestová čtverec černý. V podkroví se nachází učebna rodinné výchovy, kuchyňka a aula, která by měla být opatřena vlastním audiovizuálním systémem. K dispozici tam má být 31 stolků. První nadzemní patro patří přírodovědné učebně a místnostem zaměřeným na mechaniku a robotiku. Po celém patře probíhají přípravy na lití podlah. Přízemí má patřit kovodílně, dřevodílně a keramické dílně s pecí. Zvenku probíhají přípravy na omítnutí budovy a na oknech z jedné strany centra mají být přidělané venkovní žaluzie. Určitě nějaké problémy nastanou po stránce technologické, schnutí, vysychání objektu, protože to nebylo zastřešený a dosti vody tam je, ale to se musí zvládnout všechno. Stavba za necelých 50 milionů korun, na kterou město získalo 90% dotaci, má být hotová do konce července.
Střední odborná škola a střední odborné učiliště letos slaví 70. výročí svého vzniku. K tomuto jubileu dostal vzdělávací ústav dárek za více než 50 milionů korun, který byl slavnostně předán v pátek 17. května. Před budovou střední odborné školy a středního odborného učiliště Lanškron v Sokolské ulici bylo živo. Stalo se tak při příležitosti oficiálního otevření přístavby a moderních učeben. Slavnostního stříhání pásky se ujali ředitel školy, starosta města a zástupci Pardubického kraje, který je zřizovatelem tohoto zařízení. Celková částka na rekonstrukci a především přístavbu objektu zdejší střední odborné školy přišla Pardubický kraj celkem na 53 milionů s tím, že necelých 40 milionů jsme získali z prostředků Evropské unie. Po skončení úvodního ceremoniálu se všichni zúčastnění přesunuli přímo do nových učeben fyziky, matematiky, chemie, výpočetní techniky a dalších odborných předmětů. Získali jsme vybavení pro mechatroniku, řídící systémy, automatizaci a robotiku. Získali jsme vybavení pro výuku silnoproudu. Dokončení tohoto projektu má pro školu, která v letošním roce slaví pomyslné 70. narozeniny, i další přínos. Umožní nám to opustit jednu budovu na Kolárově ulici, veškerou výuku přestěhovat do této budovy, tím vlastně zanikne přecházení mezi budovami. Z modernizace by krom vzdělávacího ústavu a jeho studentů měli v budoucnu těžit také ostatní. Je to významný krok z toho důvodu, že na území mikroregionu máme aktivity společenství firem a tohle na to přímo navazuje. Je to v souladu s dlouhodobým záměrem rozvoje středního školství, protože zde na této škole se vyučují technické odborné předměty a jak vybavení, tak ostatně nové prostory slouží právě pro obory, které jsou velmi žádané zaměstnavateli. Možná i zaměstnance zmiňovaných firem bude zajímat informace o tom, že Pardubický kraj plánuje investovat do osvětlení a podhledů v tělocvičně školy, která je rovněž využívána veřejností. Lanškrounské multifunkční centrum LART hostilo ve čtvrtek 16. května druhý ročník vědecko-technické soutěže Mikrotela, kde svou vynalézavost porovnávali žáci základních škol ve čtyřech kategoriích. V malém sále se do kategorie s názvem Fisher Technik zapojilo 10 dvojic. Což je skládání stavebnic. Žáci obdrželi téma, vylosovala ho porota, musí sestavit během časového limitu 2 hodin jeřáb a porota toto poté zhodnotí, bude hodnotit kreativitu, práci v týmu a samozřejmě i funkčnost toho samotného výrobku. Na prvním místě se umístila dvojice Matěj Holčák a Radim Adamec z základní školy Bedřicha Smetany. Část přízemí obsadila další kategorie, které se účastnilo 9 projektů. Ta je zaměřena spíše humanitně, ale v letošním roce jsme zařadili i zajímavé téma a tím tématem je upcycling, takže recyklace starých hraček nebo věcí z půdy. První místo obhájila Emma Adamcová a Marie Jiroutová ze základní školy Dolní Čermná s projektem Rodinná pekárna Adamec. Hlavní prostor byl věnovaný kategoriím Mikrobit 1 a Mikrobit 2 z oblasti programování, kterých se zúčastnilo 19 projektů. Jsou 4 kritéria, které hodnotí vlastně jak nějaké dovednosti těch žáků směrem ke schopnostem programovat, vymýšlet logiku těch programů a samozřejmě při hodnocení se koukáme i na to, jak děti prezentují svoji práci. Mezi těmi mladšími obdrželi první místo Filip Ressler a Petr Špirka. My jsme si připravili robota jménem Kosmík, umí točit rukou, hlavou, umí psát a zpívat. Herní simulátor Jaromíra Flídra a Daniely Flídrové získal zvláštní ocenění. Připravili jsme si tady s bráchou bludiště, které můžete projíždět kuličkou cestami, abyste se dostali otvorem z toho bludiště ven. Mezi staršími žáky byla zvláštní cena udělena Kateřině Chládkové, Jakubu Krejčířovi a Janu Postřehovskému za multifunkční nápojový automat. My jsme chtěli původně dělat na to automat na lohování čaje. To nakonec jsme si řekli, že to je jako jednoduchý, takže jsme si udělali i jakoby, že bude dělat čaj, kávu a ten cukr se bude moc přidat. První místo v této kategorii patřilo studentkám gymnázia Lucii Flídrové a Nele Hrabáčkové s projektem Magic Spirit Level. Nejúspěšnější školou se letos stala základní škola Bedřicha Smetany. Hlavní cenou soutěže byl autobusový zájezd do světa techniky v Ostravě, kam se podívá více než 40 soutěžících. Střední škola zemědělská a veterinární Lanškroun přilákala ve středu 8. května do svého areálu opět davy lidí. Konal se totiž 20. ročník dne školy a 39. ročník jezdeckých závodů, ohliněný pohár Ladislava Novotného.
Při této příležitosti mohli lidé nahlédnout pod pokličku dění nejen ve škole, ale i v celém areálu. Je to vlastně každoroční taková naše největší akce, kdy otevíráme školu a všechny její dveře a její součásti veřejnosti a vlastně nabízíme nahlédnout pod tu pokličku toho jednak, co se děje normálně ve výuce a hlavně i toho, co se děje po výuce nebo na akcích. Ve vnitřních prostorách školy mohli zájemci nahlédnout do učeben nebo si vyzkoušet kanisterapii. Venku probíhaly ukázky psího agility nebo králičího hopu, což jsou disciplíny podobné koňskému parkouru. Na králičí hop můžou králíci bez rozdílu plemene, jakýkoliv barevního rázu, je to úplně pro každého králíka, záleží prostě, jak toho králíka konkrétního to baví. Zejména děti zaujala možnost pohladit si kuřátka či se podívat na malá kachňátka, kterých se ujala slepice. Měli jsme volnou kvočnu a volná kachňata, tak aby si je odvodila. Je to sice proti přírodě, že kvočna s kachňatama, ale je to zajímavé a funguje to. Část programu byla věnovaná i jízdě traktorem. Zástupy lidí si nenechali ujít ani Kravín, kde proběhla výstava a dražba skotu. Nově vyvěšená pamětní deska na stáji má připomínat 50. výročí založení jezdeckého sportu ve škole. Jejího slavnostního odhalení se zúčastnil i hejtman Pardubického kraje. 50. výročí chovu koní přesně ukazuje na to, že nejenom tato zvířata se zde chovají po roce 89 v době, kdy se české zemědělství velmi měnilo, ale že ta tradice sahá mnohem do hlubší historie. Na kolbišti po celý den probíhaly tradiční jezdecké závody Ohliněný pohár. Letos přejmenované na pohár Ladislava Novotného, což byl dlouholetý chovatel koní a trenér jezdců ve škole. Bohužel nás pan Ladislav Novotný letos opustil, tak na tu počest jeho památky jsme přistoupili k tomu, že jsme přejmenovali ten Hliněný pohár. Jsou to parkourové závody. Je to tady již tradiční závod a přijelo sem zhruba 140 startujících dvojic, nebo respektive 140 jich bude startovat, asi 70 koní. A závodí se v kategoriích dětí do 19 let, v hobby i ponících. Vítězem letošního ročníku jezdeckých závodů se stala Anna Sjatková s Kyrou. Je již tradicí, že se studenti gymnázia podílí na majálesových oslavách. Jako každý rok 1. máje na náměstí Jana Marka Marků vyrostlo pódium, na kterém se vystřídali nejen studenti s připravenými scénkami, ale i různé kapely. Při zahájení Lanškrunského majálesu se oči všech přítomných upíraly na budovu gymnázia. Na jejím balkóně přidal klíč od Jara starosta města organizátorům akce a prohlásil oslavy za zahájené. Předávám mu slovo, aby zahájil dnešní majáles. A teď bychom vás rádi pozvali, abyste se připojili k našemu průvodu. Bylo zvoleno téma televizní svět, kde vlastně v průvodu se vyskytovali různí herci, filmové postavy, i postavy ze seriálu a vlastně každý si mohl jít za co chce, dle sebe. Tradiční průvod masek se připravoval před budovou. Dominantou byl traktor s flekem. Průvod vedl z náměstí po celém městě a v průvodu se vyskytovaly úžasňákovi, postavy z Mrazíka, roztleskávačky, fotbalisté, různý herci. Od kostela svaté Marie Magdalény se v čele s bubeníky vydali na silnici vedoucí kolem krčmy a přes náměstí Alojze Jiráska zpět ke gymnáziu. Průvod završili kolečkem po náměstí Jana Marka Marků. Výběr masek byl rozmanitý. Já jsem tady v kapel kostýmu, ještě s kamarádkou a ona je Kim Possible a já jsem ta záporačka Shigo. Takže máme to tak spojený, že jsme chtěli být obě dvě spolu, tak jsme to spojili. Já mám kostým Van Helsinga, je to takový starý fantasy. Lovec upírů, lovec vlkodlaků a přivedla mě k tomu nuda o prázdninách. Kdy nemám moc co dělat, tak jsem si začal vyrábět kostým a nakonec jsem z toho udělal Van Helsinga. Já jsem středověká princezna. Já jsem Pát, já jsem Mat. Po ukončení průvodu se pozornost příchozích upřela k radnici na pódium, kde kapela po přechodě hrála k tanci či poslechu. Kapelu po přechodě na pódiu vystřídali mimo jiné i studenti se svými připravenými scénkami. Tahákem večera bylo seskupení známé pod názvem Turbo. Neděle, letní teploty, prostředí Lanškrounské zámecké zahrady a hudba. Tohle všechno si zájemci mohli užít v rámci festivalu Pravečků v Lanškroun 2. června. Ten letošní ale nakonec nabídl také průtrž mračen a úprk diváků i účinkujících.
Lanškromská zámecká zahrada přednedávnem posloužila jako místo konání pro další z celé řady kulturně laděných akcí. Tentokrát hrála prim dechová hudba. My jsme se tady sešli u příležitosti 42. ročníku festivalu dechových hudeb Pravečkův Lanškroun. Úvodní koncert přehlídky, která vzdává hold rodákovi z nedalekých Výprachtic, obstarala dechová harmonie Letohrad. Těleso vedené Josefem Pilným do svého repertoáru zařadilo i skladbu Jindřicha Pravečka. My jsme teď nachystali ten jeho rodný kraj, protože si myslíme, že rodný kraj je právě tady v Lanškrouně, nebo přesně řečeno tady kousek od Lanškrouna, že jo, a to je jedna věc. Druhá věc je, jak jsem říkal, pro lidi, to znamená zpívané věci, operetky nebo něco z takového modernějšího repertoáru, jako jsme tam hráli tu jednu rockovou skladbu. Letohradský orchestr vystřídala Severočeská harmonie Štětí. To je velice vyhlášený orchestr, protože ten spolupracoval vlastně přes Labe z Roudnici, že? Tam byla vojenská hudební škola. Program festivalu počítal také s vystoupením kapel z Kolína a Hradce Králové. Jejich koncert, stejně jako ten závěrečný společný, ale musel být vinou nepřízně počasí zrušen. Divadelní soubor Gymnázia Škeble oslavil v pátek 3. května 20 let na Prknech. V multifunkčním centru LART diváci mohli vidět nejen ukázky z různých starších her, ale i premiéru nejnovější inscenace. Celým slavnostním gala večerem provázeli diváky moderátoři Martin Blažek a Šimon Knápek. První část programu patřila ukázce starších her, například Zakázané uvolnění nebo Averoš. Musíte to řešit tady takhle přede všema? No. A co vy? Co takhle čumíte? Mám snad taky právo na trochu soukromí, ne? Prostor sálu byl přestavěný na arénu. Ty máš diváky úplně všude kolem sebe, hraješ na všechny strany, takže nevypadneš z role ani na chvíli. A i když zrovna nehraješ, tak stejně sedíš někde uprostřed a musíš reagovat na to, co se děje. Takže v tom je to super. Speciální poděkování patřilo mimo jiné i současnému režisérovi divadelního souboru. Když byla Škebe zakládaná, nikdo nepředpokládal tak dlouhou životnost. Já když jsem ji přebíral v roce 2006, tak jsem si taky nemyslel, že nakonec ještě v roce 2019 budeme pořád hrát. S novou inscenací Autíčko se představil soubor Pražské Ble, složený z absolventů Lanškrounského gymnázia. Hlavní postavy stvárňují manželský pár, který si chce pořídit autonomní automobil. Oni si svůj vůz ale nevybírají, je si vybere samo Autíčko. Nastupte si, paní Lenko, a vy taky, pane Pražka. Tak jsme tady. A kde pak je Matýsek? Ale na nohu zamykáme. Je hloupej, ještě vyskočil někomu pod kola. Není hloupej. Prostě by ho jen nenapadlo, že by mu člověk mohl ublížit. Je to takový lehce polemický o tom, co všechno vlastně ten autonomní automobil si rozhoduje sám, co všechno se dá naprogramovat, jestli pak si vybírá mezi tím, kam může vrazit, koho může zabít a tak. Od té chvíli, kdy vznikla sci-fi literatura, tak existuje myšlenka umělé inteligence a různí autoři jako Isaac Asimov a podobně nás provázeli ve svých románech a povídkách nějakými možnostmi, kde se vlastně takováhle umělá inteligence poprvé projeví. Kdo tuto autorskou hru režiséra Jana Střechy neviděl, si musí počkat na další příležitost. 49. ročník malého závodu Míru přilákal o posledním květnovém víkendu do našeho města mladé cyklisty a cyklistky, nejen z České republiky. Své síly porovnávali během 4 etap. Mladí cyklisté během 3 dnů absolvovali 4 etapy a ujeli 141,6 kilometrů. Na startu stanulo 184 starších žáků a kadetek z Česka, Slovenska, Polska a Maďarska. Před rozdáním barevných trikotů a samotným startem 3. etapy se závodníkům ukázali i pozvaní hosté. Je tady emeritní viceprezident UCI pan Holeček, je tady Honza Smolík, je tady Honza Pospíšil, 20-násobný mistr světa, je tady Zdeněk Hasman, velmi úspěšný trenér a cyklistický veterán. Je to unikum, že 49 let bez přerušení prakticky je také výhled závod. Že je v Lanškrouně dobrá cyklistika, to vím dávno, protože my jako Rudá hvězda tenkrát v Plzni jsme tady měli líheň těch lepších a hromadu jsme je vychovali do reprezentace. Během 3. etapy čekala závodníky necelých 43 kilometrů dlouhá trať s jednou rychlostní a třemi vrchařskými
prémiemi. Cyklisté se vydali přes Horní Čermnou, kde došlo k hromadnému pádu. Trasa je dále vedla přes Dolní Čermnou, Dolní Dobrouč, Knapovec a přes Kuhrov zpět na náměstí Jana Marka Marků v Vanškrouně. Dnešní etapa taky nádherná, všechno tady zažili. Rychlí spurty kopců si tady teda využili, to vám řeknu. Hromadný pád. To všechno musí zažít správný cyklista. Souboj v cílové rovince vyhrál slovenský závodník Juraj Vrbík z bratislavského Cactus Bike týmu s časem 1 hodina 6 minut a 1 vteřina. Je to veľmi, pre mňa veľmi veľký úspech. Sníval som o tom už ako 3 roky, keď som bol mladší, som to bol prvýkrát. Určite sa mi zdalo, že tí, čo vyhrávali, boli fakt dobrí. Tak som strašne rád, že sa mi to podarilo a neverím stále tomu. Takže... Jako druhý skončil reprezentant TJ Lokomotiva Beroun Richard Kobr. Závodcem si už žel. Do kopců to bylo náročný, ale to druhé místo mě mrzí, protože tady už za tou zatáčku mi prostě už došlo. Už se s tím nedalo nic dělat. Třetí místo obsadil Robert Kobr, taktéž z týmu TJ Lokomotiva Beroun. Z dívek si nejlépe vedla Anna Růžičková z Dukla Praha, která dojela 30. Celkovým vítězem závodu se stal Ondřej Šilhavý z týmu Kovo Praha. Mezi kadetkami zvítězila Anna Růžičková jezdící za Duklu Praha. Příští rok čeká závod jubilejní 50. ročník. Nestačí jim v úvozovkách pouze běhat. Na cestě do cíle s oblibou poměřují síly s nejrůznějšími překážkami. Tak by pravděpodobně bylo možné popsat aktivní milovníky disciplíny pod názvem Gladiator Race, která v popularitě dohání jiné již zaběhnuté sporty. Mohli jsme se o tom přesvědčit také my v sobotu 20. dubna v okolí Lanškrounských rybníků. Přestože sezóna je ještě daleko, areál Lanškrounského koupaliště a jeho okolí přednedávnem zaplnili stovky lidí. Diváků bylo možná ještě více, ale do dalšího z cyklu závodů Gladiator Race se zapojilo 500 účastníků. Převážně to jsou závodníci určitě z České republiky. I tím, že my ty seriál závodů děláme opravdu s průsekem celé republiky, ale jezdí k nám i ze zahraničí, je to Polsko, je to Slovensko, Německo. Bez ohledu na národnost prokazovali muži i ženy svou fyzickou připravenost a zdatnost na trati dlouhé 6 kilometrů. Na cestě do cíle bylo třeba zdolat celou řadu nejrůznějších překážek, a to jak na souši, tak ve vodě. A těch překážek na tady tom přímo závodě je 23 a vlastně v průběhu toho závodu vás prověří úplně po všech stránkách. Jsou tady jak ručkovací konstrukce, tak přelejzací, nošení břemene. Na každého závodníka někde čekala disciplína, která pro něj byla výzvou. Jsem jakoby spíš ten technický typ, jo, ale nemám rád ty sezdovky, výběhy a dneska tam byla proklatě těžká, kort, sluníčko, žádná občerstvovačka. Pokud někomu některé stanoviště vysloveně nevyhovovalo, mohl zvolit pomyslný plán B. My fungujeme na principu handicapu, čili kdo nesplní překážku, tak jde nějaký handicap, ten je většinou běžecký, případně cvičí něco dalšího a ten rozhodující element toho umístění je čas. Našli se však i tací, pro které byl nejdůležitější pocit z vlastního výkonu, nikoli umístění. Překážky jsem zvládal bez handicapu, i balanc, ručkovačky, všechno. Takže super, uvidím, na co to bude stačit. Milan a Michal Moravcovi ovládli kategorii lančkrouňáků. V celkovém hodnocení navíc patřili do elitní dvacítky. Vůbec nejlepším ze všech byl Miroslav David. Jsme na konci. Více se nám do tohoto vydání nevešlo. Užívejte si léta a opět za 2 měsíce v premiéře v sobotu 24. srpna. Na viděnou.